Tak, postartujeme to asi všichni společně. Tak začneme. 3, 2, 1. Tak tady je přesně vidět, kdo se chce dávat. Zajímavý seznámení, já jsem byl sám před Vánocema, prostě v takovém baru a prostě Lenky jsem si všiml, když teda vyšla z nějaké sousední místnosti a dá se, že to byla taková láska na první pohled, takže jsem ji oslovil. Pak jsme teda strávili dost dlouhý večer, kde prostě jsme si dávali takový, jako aby jsme jeden druhý bylo tam takový to, aby tak čajíčky, jo, prostě, takže jsme čajíčkovali snad 10 čajů nebo 15 za večer každý z nás a takovýhle. No, seznámení bylo docela rychlý, takže dá se říct, že od té doby prostě spolužijem. Chtěl bych teda samozřejmě děti, což teda jednou už máme můj na cestě, jsem hrozně rád, těším se na něj, je to pro mě spíš i důležitější třeba než byla teda dneska třeba svatba na Sri, to má číslo 1, moc se na něj těším, jestli to bude kluk nebo kam je úplně jedno, aby to bylo zdravý prostě a aby jsme prostě, aby nám to vydrželo, až já se vidím smrti prostě, aby jsme byli na sebe minimálně tak, jak jsme to vydrželi těch 12 let, než jsme se dali. Byl bych rád, kdyby si mě měla ráda, tak jako já tebe, aby nám to vydrželo dlouho, aby už budeme nějaký problémy, aby jsme si o tom jeden druhý řekli a určitě se všechno dá vyřešit prostě a hrozně tě budou. Jsme se seznámili v baru, bylo to dobře a tím zvláštním způsobem, kdy teď už můj muž v podstatě tam přišel zbalit jinou ženu, a já jsem tam byla s jiným mužem. Takže jsme se seznámili takovým zvláštním způsobem, že jsme se do sebe zakoukali, bych řekla, na první pohled a odešli jsme spolu. No a trvalo nám to týden a od té doby spolu žijeme. 12 let už. Co očekávám od manželství? To, že v podstatě bude naše manželství stejně hezký, jako jsme měli celou dvou vztah, který teď jsme měli. Možná lepší. Že budeme spolu vychovávat naše děti, doufám, že zdraví a že se budeme milovat tak, jak jsme jen doteď. Já mám skvělý muže. A proto ti chci zkázat, můj zlatý muži, že tě miluju, že doufám, že nám to vydrží a že si budeme věrný na celý život. Tak mi přejem, aby se jim fakt narodil ten kluk. Aby Danda mohl si jezdit na těch mototách. Tak Leničko, Dané, já ti přeju za mě, za Martina a za Natálku hodně štěstí do života a jenom to nejlepší. Leničko, Dané, všechno nejlepší na společné cestě životem, ode mě, Petra a dětí. Na zdraví. Leničko, Dané, já se budu opakovat. Přeji vám kupu zdravých dětí. My vám přejem.
abyste měli tak krásný manželství, jako máme my dva. Je to tak? Je to tak. Protože lepší jsme nepoznali. Ať se vám daří, všechno podaří. Čau. Ahoj. Tak milí Dané a Lenko, my vám přejem, abyste měli mnohem lepší manželství, než máme my dva. A hlavně píchat, píchat a píchat. Ze předu, ze zadu, no to je jedno. Hlavně, ať máte při tom náladu. Tak. Čau. Drahá sestřičko, naše Leníčko, Danečku a Hrášku. Hrášku, ano. My bychom k vám chtěli. My bychom vám chtěli popřát. Mamčo, pokračuj. Hodně štěstí, hodně zdraví, ať se spolu dlouhá léta, aspoň tak, jako my třeba státu. Ať vám všechno vychází, ať jste hlavně spokojení, šťastní, ať máte zdravý miminko a ať se vám všechno vydaří tak, jak si plánujete a prostě jak se spokojení a v pohodě. Ať jste nejšťastnější, my si připíjíme na vaše zdraví, na vaši lásku, na spokojenost. A mějte se krásně celý život. Tak. Ano. Ahoj. Ahoj. Tak, gli auguro una lunga vita insieme, soldi, amore, nemico, amore, oh, finalmente. Un bellissimo fino. Bambino. A basta. A si užijete co nejvíc legrace v tom vztahu. A hodný děti, tak jak máme my. Tak my jim přejeme, aby byli hodně, hodně šťastní, spokojení, aby jeden druhýho toleroval, aby si odpouštěli, aby měli rádi svoje děti, aby byli hodně zdraví a žili si zkrátka tak, jak se jim to líbí. No, je potřebuje, aby měl kluka, aby nám jako náš rod nevymzil po meči a jinak jim přejeme všechno to nejlepší, co může. Jo? Tak jo. Novou manželu bych přál. Kluka jako pařížská a tím kočár rozstříská. Pokud se mu to nepovede. Do auta, k Šimkovi, tátovi, ať sedne. Až se potom postaví. Auto rozjede, bude mu fajn v životě hezké. Přeji vám, abyste se měli pořád rádi a nikdy se nehádali. Ať se sejdeme za 30 let na zlatý svatbě. Protože za 30 je za 60, ne? Za 60. Já nevím, kolik je za zlatý, za 25. No, ne, na křtinách. Jo, na křtinách, no, na křtinách. Ahoj. Ahoj. Čauky, čauky, bauky, Leko. Přejeme hodně, hodně zdravíčka, štěstíčka. A tu lásku už máš. To si chytla a teď vlastně to čekáte to třetí a to je to nejlepší a to bude vaše miminko. A chtěli jsme vám taky říct, že vás máme hrozně moc rádi. Ano. A ať jste všichni zdraví, šťastní a spokojení. Papa, máme vás rádi. A my jsme vám chtěli říct ještě na závěr jednu strašně důležitou věc. Vzpomněli. Vzpomněli jsme si na to, že jsme vám vlastně vůbec neřekli, že vás máme všichni hrozně rádi. Takhle, hodně jo. Vám posíláme pusinek.